super. Děkujeme, že jste si na nás udělala čas. Já děkuju taky. Uděláme si malou procházku s vaším pejskem. Ano. A tak trochu nám ho představte. Jmenuje se Balu, je to jmenuje tak? Jmenuje se Balu, je to kříženec, Stafforda, Retrievera, Cane Corso a možná tam je ještě něco. Ale ne, tatínek byl Cane Corso a maminka je kříženec Stafforda s Retrieverem, což jsou všechno hodně, kromě toho Retrievera, takový divoký, pomahy, energický. Takže a já jsem taky dost energická, takže si k sobě dobře hodíme. Ale zároveň jsou to strašný zlatíčka a rodinný psi, takže my si s ním užíváme spoustu srandy. No a je to tak, že vlastně jste na něj natéfila v útulku? Je to útulkáč? Útulkáč to není. Já jsem původně z útulkáče chtěla, ale pardon, já ho tak hlídám po očku. Útulkáče chtěla, ale to bylo ještě před covidem, nebo během covidu. Já jsem měla takovou představu, že s tím pejskem budu hodně cestovat. Takže jsem se bála vzít z útulku, protože ty pejsci mají občas nějaký trauma, nějaký strach a tak. A pokud by se mnou cestoval a nedej bože, občas by třeba musel i do letadla, nechtěla se mu ubližovat ještě víc. Takže jsem si vzala od kamarádky ještě ňátko, ale až budu mít jednou baráček, tak bych určitě k němu nějakýho kamaráda z útulku. Ahoj, máme nový pejska. Ten nový pejsek pořídila. Báro, a vím, že podporujete útulky. Proč? Tak jelikož miluju psy a myslím, že jsou opravdu nejlepší přítel člověka, že to je jako čistá přítomnost lásky a přátelství doma nebo v rodině, když mají lidi psa. A bohužel spoustu rodin, které já ho pustím, je spoustu rodin, který doplatili na to, na co jsem téměř doplatila i já, že mají třeba děti a musí si vystěhovat z bytu, jo, a nemůžou najít jiný bydlení, protože bydlení s pejskem v dnešní době je opravdu hrozně složitý najít, jo. Takže ty pejsci potom skončí v těch útulcích a třeba to nejsou i rodiny, které si ho je vzali jako štěňata nebo i z toho útulku, který si je vzali jako narychlo, jo, nebo neuváženě. Jako a takhle jako dárečky, jo, že to kolikrát opravdu je jenom nešťastná situace. No. Vy jste tak vlastně zmínila, že pejsek vám pomáhá s vaší povahou. Jak to je vlastně propojené s tou psychikou vaší ten pejsek? Je to takový váš kámoš, který to určitě kámoš, když mi je smutno, vycítí to, když jsem veselá, vycítí to. Já taky, že jo, když je veselý, tak samozřejmě i já mám lepší náladu a když má smutnější dny, tak mi jeho líto, nevím, co s ním je. To jak mimino, jako svým způsobem. Jako já samozřejmě vím, že mý dítě je něco úplně jiného, ale říkám, je to taková. Je to prostě radost, no. A sdílí čistá to s vámi, láska. Sdílí to s vámi i váš partner? Vlastně střídáte se v té sdílí, péči? On má taky pejska, který ho zase střídá se sestrou, takže on přimiluje a máme tam buď jednoho nebo druhýho, potom a právě proto bydlíme i v oddělení, že dva při v jednom bytě, to už bylo taky moc. Ale sdílí, no. A tak ptát se, jestli s váma spíš jako v posteli? V posteli Balu, ne, tak to ne, to by jako, to tam leže jednou a to postel vypadá. Kde má teda místečko? Jako, on většinou má deku na gauči, anebo má svůj pelíšek a tak jako si v noci přelejzá sám. I když v té posteli vlastně mohl spát, když byl třeba menší, tak on stejně v noci přelez si na ten gauč do obýváku a nějak má rád v noci ten svůj klid a tu samotu. A já jsem za to ráda, protože on strašně chrápe. Ale jak starý dědek, pardon, jak starý dědek. A do toho, když se mu zdají sny, že jo, tak kňourá, vyje, kopé sebou, štěká dokonce. Takže to je vždycky koncert a jako, ať si spí někde daleko od země. Vy jste vlastně zmínila, že ho máte 3 roky už. To znamená, že už jste ho měla v Survivoru, když jste soutěžila. Tak tomu byl rok, jak se to prožívala a vůbec jako... No tak jako Balu mi tam chybělo, jídlo a Balu. to mi chybělo nejvíc. No. Já jsem na něj myslela opravdu každý den, protože jsem ho měla ten vlastně necelý rok, že jo, měla jsem ho od nějakých 2-3 měsíců. A prostě on je jak moje miminko, jak pořád říkám, sice má 40 kilo, ale je to moje miminko. No, takže jsem to těžce prožívala a návrat byl taky těžký, protože on vlastně se měnil nějak z toho štěněte na psa, nebo na puberťáka spíš, tak. A začal zjišťovat,
že je pes, takže hormony, takže tahal jako blázen, teď konfenky dost hárali, no, vůbec nevěděl, co se s ním děje, všechno jsem měl naučený, tak zapomněl. No, ta psí puberta, já jsem z ní byla úplně zoufalá, z toho Survivoru jsem byla zesláblá, takže já ho nemohla urvat. No, naštěstí to trvalo jenom pár dní a zase jsme se srovnali. To je jasný. No a je teda takový spojovací faktor mezi vámi a přítelem? Hodně lidem třeba zachránil pejsek i vztah, jako si myslím. Tak my jsme spolu chviličku, takže my jsme spolu 2 měsíce teďkon, takže jako spojovák to určitě je, ale zatím není co zachraňovat. No jasně, takže no jasně. Ne, ještě, to je právě dobře, ale možná to ještě přijde, že jo? Tak to, jo, jasně. Ty, no, zajímalo by mě, ty jsme tady zažili i takovou jakože rvačku, protože přece jenom je to větší plemeno a někdy to může dopadat i fatálně. No. Jaký máte zkušenosti s tím, když se pejsek porve a možná co byste doporučila, když má někdo větší takovouhle rasu pejska? No, tak výchova, jo. Ale ono samozřejmě ty pudy někdy člověk nezastaví a ty psi po sobě vyjedou, kolikrát to vypadá, že to je nějaká, ahoj, že to je, po mně hodil. No, to jsem mu toho žila tak daleko. Kolikrát to vypadá jako nějaká brutální rvačka, ale oni si ve finále, ještě ty velký psi, mají ty hluboký hlasy, takže ty když jako si povrčej a poštěknou, tak z toho jde strach a vypadá to jako obrovská bitka, ale ve finále je to nějaký vyřizování si pozic mezi nima a vlastně hra. Ale tak jako nenechávat je u toho, oni by potom samozřejmě mohli si ublížit, no. Ale mám zkušenost i jako, že se vyloženě po něm vyjel vlčák, že se střetli nějak ve dveřích, nečekali se navzájem, lekli se. A tam teda skončil takovou dírou v hlavě po tesáku. Můj balún, no. Aha. A ten druhý pejsek tak měl vylomený ten zub, kterým ho jako to. To já si myslím, že to protože on toho balua jako povalil na záda, jo. A kousal po něm a to bylo fakt vidět, že to jako je zlý. A myslím si, že kousnul do té hlavy a kousnul do betonu. Au. Takže si vylomil ten zub. Takže jsme se pak podělili vlastně s majitelem o ty náklady na veterináře, protože jsme opravdu nevěděli, kdo po kom jako vyjel, že to bylo tak rychlý, že no. Setkáváte se možná s takým jako nějakým nepochopením od jiných pejskařů, když máte třeba většího psa, oni menšího, bojí se třeba, nebo? Tak já takhle, já jako spíše to respekt. I já vyžaduju respekt, když vidím někoho, kdo jde v dálce proti mně s volným psem, tak čekám, že si ho, když vidí někoho druhýho se psem, že si ho chytne, nebudu jinou stranou a tak nějak. Je to tak na silnici, musíte dávat pozor a předvídat. A jak s malejma dětma, že jo? Tak, no. Tak. Ono se totiž hodně řeší třeba v Anglii, nějaká plemena psů zakazují. To i v Norsku, no. Třeba Balu, a kdybych si vzala do Norska, tam jsou zakázaný staffordi podle mě úplně, tak mi ho můžou zastřelit policajti bez udání důvodu. No. To je příšerný. No, ale jako nějaký důvod to má, asi kvůli zvěři, no, asi myslím kvůli, ale jako nevím. Jak s pejskem řešíte nějaké dlouhodobější dovolené třeba k moři, když vyjedete? No, tak většinou mi hlídají rodiče, protože máme chalupu velkou, s velkou zahradou a na samotě u lesa, takže tam ten pes je šťastný, běhá si tam, koupe se v řece, on miluje vodu. Takže rodiče, když nemůžou rodiče, tak začínám psát kamarádům. A když nemůžou kamarádi, co se nám stalo nedávno, jeli jsme na wellness a na poslední chvíli kamarádka, co měla hlídat, onemocněla. Tak to byl jako šrumec, to už si myslela, že neodjedem. Ale nakonec jsem vlastně přes platformu na hlídání psů, tak jsem takhle sehnala nějakého klučinu, který mi ho teď hlídá. A je to vlastně fajn služba hrozně, není to ani drahý, je to rozhodně levnější než psí hotely, za který dá člověk jak za normální hotel člověčí. A takže takhle, no. A nebo hledám dog friendly ubytování, že ho beru sebou. No to jasný, to je nejlepší možnost. No to je úplně, no. Teď se mi vybavila ta strašná aféra s tou Kateřinou Brožovou, která vlastně pejska, vlastně klinika, kde ji ho hlídali na dovolené, tak ho srazil vlak, že jo. Když byla na dovolené, to nevím, takže to nevím, možná taky Maria. Prověřovat lidi, u kterých no, toho pejska No to určitě, necháváte. On je právě ten klučina, já nevím, jestli můžu říct tu platformu, kde jsem to nechala, byla docela reklama asi, asi ne. Ale klučina, co mi ho hlídá takhle přes tu hlídací platformu, tak říkal, že dělají hodně drsný pohovory, že jako hodinu, že seděl vlastně na pohovoru, aby ho zaregistrovali jako toho hlídače, takže si myslím, že tohle prověřovaný je. Taky jsem se toho trošku bála, no, jasně. Ale nakonec jako skvělý, musím to jenom vynachválit. No.
Poslední věc, co mě napadá, mm-hmm. tak samozřejmě krmení. Někdo barfuje, což mm-hmm. je, že jo, syrový maso, no. zelenina, rýže. Někdo sází na granule. Granule. Jo. A občas nějaký vývárek třeba, ale s rejžičkou nebo tak. Ale to spíš ty rodiče moji, ty si ho rozmazujete. Já vždycky přijel a říkám, nedávejte mu nic jiného, než ty granule. Hele, a co kdybych mu dala tady tu rejžičku a těstovinky a tohle? Říkám, mami, to není člověk, tomu v sobě ubližuješ. No, ale tak je to tak rozmazlování a jednou za často nevadí, ale na ty granule asi sázím nejvíc, no. Hmm, hmm, no jasně. A samozřejmě nějaký odměnky a tak, no. Psí odměnky, ne bombary. Berete Balu a třeba i do práce? A když jsem natáčela, tak to on byl ještě malinký, tak to jsem ho brávala sebou do ateliéru. Teďko nějakou dobu netočím, přerušila jsem, vyhořila jsem, takže jsem si dávala nějakou dobu od natáčení pauzu a vlastně víceméně pracuji s dobou, protože dělám digital marketing a influencera a spoustu jiných věcí, takže tak jako vlastně si ho beru do práce, protože dělám s dobou. Takže máte home office. Jo, home office. Vy jste nám změnila teda trošičku povolání za tu dobu, co jsme se neviděli. No, změnila, ale neříkám jako úplně, spíš jsem si dala pauzu na čas od toho. No, teďkon se zase pomaličku bych se ráda vrátila nějaký menší roličky, už pokukuju a začínám se do toho vracet, ale opravdu jsem vyhořela a nebyla jsem na tom psychicky vůbec dobře a potřebovala jsem z toho prostředí na čas odejít, no. Zeptám se trochu mimo, ale co bylo tím spouštěčem? Covid to byl, myslím si, že jako i ten Survivor vlastně, kde jsme ten covid měli, tam hodně lidí přišlo k nějakým psychickým újmám, ale spoustu věcí dohromady, vyčerpání pracovní, potom vlastně i mediální vyčerpání, a ten covid, no, tak se to zase šlo dohromady všechno. No, chápu. No. No, tak my vám budeme přát, teď se z toho rychle vyléčíte a dostanete. Já doufám, že jo, se cítím dobře. Děkuju. Díky moc.